Dámy a pánové, to byl náš poslední řečník. Víc v zákulisí nemáme, omlouvám se, možná příští rok. A tímto teda jsme u oficiálního programu u konce, co nás ještě čeká, tak večírek pro ty z vás, kteří mají zlaté náramky nebo zlaté pásky na ruce, a můžete se tam setkat s ostatními řečníky, doptat se, co vás ještě zajímá a tak. A dovolte mi ještě v závěru poděkovat důležitým lidem. Poprosím všechny řečníky, aby přešli za mnou na pódium, a mohli bychom jim poděkovat společně. A ještě než přijdou, tak děkuji taky našim partnerům a podporovatelům. Bez nich by tady to všechno nebylo možné. A taky je zatím spousta práce. Už jsem zmiňovala, že půl roku příprav jako uteklo jako voda. A nejen tedy bych chtěla poděkovat našim řečníkům, kteří měli dostatečnou kuráž vystoupit tady před vámi a v podstatě se podělit upřímně o svoje příběhy a zkušenosti, ale taky je zatím spousta dalších lidí. Některé z nich vidíte tady na fotce za mnou. A poprosím ještě dvě dámy, které ten půl rok mi opravdu byly velkou pomocí, kolikrát jsem si fakt chtěla rvat vlasy, ale oni mi to nedovolili. Takže poprosím Monču a Páju, pojďte za námi. A ještě jednou prosím nejen potlesk pro dámy, celý tým, který stojí za organizací konference, ale i pro řečníky. Doufám, že se s vámi uvidíme znova nejen za chvilku na večírku, společně snad za rok nebo na další konferenci kritické myšlení v Brně, a užijte si hezký večer. To je za nás všechno. Moc děkuju.